Tak máme to 14 roků. Děkuju. Dělej, jdi, padej, emo, jakoho vínko. Mňam, mňam, mňam. Tak máme to 14 roků. Děkuju. Kde je Laos? Tak máme to 14 roků. Děkuju. Kdo myslí, že bude prezidentem? Eugen Korda, televizia Nova, Zdenka Karna. Jsi říkala, kde žije ten Laos? Káťa říkala právě, že Laos je ve Španiu. Určitě bylo, to bych neřekla, to bych v životě neřekla tohle. Tak máme to 14 roků. Děkuju. Tak máme to 14 roků. Děkuju. Emo, hlavně mě nepochčí. Máro, vypni to. Vypni to. Tak máme to 14 roků. Děkuju. Chci se pobavit příště. Ještě uvidíš. Ty blba. Tak máme to 14 roků. Děkuju. Kde je Laos? Ne. A chaos? Chaos je tady. Děkuji. Teď je tady. Dělej. Uchytej. Máme to 14 roků. Děkuju. Vypni to, ti říkám. To je můj, ne to je můj. Tak máme to 14 roků. Děkuju.